Dobrý večer. No v prvom rade som fakt hrdý teraz na mužstvo a na hráčov, pretože prepisujeme históriu. Máme 21 zápasov, v ktorých sme neboli porazení a ideme do semifinále, takže toto bol náš cieľ a vedeli sme, že nás čaká náročný super, ktorý hral výborne posledné dva zápasy. Dneska tú zostavu pretočil, ale aj tak to nebolo ľahké. Ten terén tu není úplne ideálny, bol to dosť bojovný zápas. My sme išli sem s cieľom, aby sme nepustili tie Michalovce do takého laufu, do takej emócie, aby sme ich držali čo najďalej od našej brány, či už v tom vysokom pressingu alebo v strednom bloku a to sa nám viac menej počas celého toho zápasu darilo, až možno tuto potom na nejakých pár štandardiek, čo boli a nejaké závary. Takže som spokojný s tou organizáciou mužstva, dali sme veľmi pekný ten prvý gól, ktorý nám pomohol a potom sa nám hralo oveľa ľahšie. Ten rozdiel medzi tým pohárom a ligou, že v tej líge dostávame ten prvý gól a potom je to ťažké, ale tu sa nám darí dať ten prvý gól a potom to vyzerá trošku ináč a mali sme tam nejaké potom breakové situácie, ktoré sme nedotiahli, ale s tým výsledkom musíme byť spokojní. Michal tady řekl všechno, asi co bylo to podstatné, a to bylo to, že jsme hráli dneska úplně v jiné sestavě. Samozřejmě máme fokus úplně někde jinde, to vám říkám na rovinu. Já jsem zároveň i měl možnost vidět ty ostatní hráče. Máme tady 27 borců, každý se chtěl ukázat nebo chce se ukázat. Dneska tu šanci měli, něco nám to ukázalo. Mě spíš mrzí, že jsme začali zase hodně, hodně nervózně a to bylo úplně to samé, jako proti Zlatým Moravcům tady taky, ale musím říct, že vyhrál Manča, který byl daleko víc, řekl bych, kvalitativně zkušenější. My jsme šanci dali jiným hráčům, každý to podle svého vzal na sebe, ale spíš mě mrzí ty chyby, které jsme dělali. Ty dneska rozhodli, v podstatě my jsme ještě za stavu 1-0 v tom, po tom prvním poločase se snažili něco s tím udělat. Přišli jsme na 3-5-2 do systému, myslím si, že ten druhý poločas byl o něco lepší, ale jak už jsem říkal, vyhrál Mančaf daleko s většíma zkušenostma, z větších zápasů a to dneska bylo asi to nejpodstatnější, protože ty určitý jednotlivci dneska byly velice rozdílový a to Trnava měla na svém hřišti, nebo ne na svém hřišti, ale ve svých řadách.